Málo jím a málo spím, málo kdy tě vídám. Málo kdy si nechám něco zdát. Doma nemám stání, už od jarního tání. Cítím, že se blíží listopad. Listopadový písně od léta už slýchám. Vítr ledový přinesl je k nám. Tak mě nečekej, dneska nikam nepospíchám. Listopadový písně naslouchám. Chvíli stát a poslouchat, jak vítr větve čistí. Nějak je na tom teďka čertovka. Tady už je bahno. No a tady můžete najít nejen kovové nálezy, ale i třeba kosti. Takže tak, je to fakt málo. Spíš bude problém to listí, bych řekl. Dlouhá nádhera. Takže zdravím národe. Ne, dělám si srandu, tady je Kubajs, vítám všechny. U tohle videa z čertovky jsem tady na začátku u kanálu. Vidíš, že krásně, tady je všechno bez vody. Si se teda prší a trošku se začíná plnit, ale nic hroznýho. Základ je pevnej. Jsou tam normálně šutry, cihly, takže to je úplně v pohodě. No, tady jsou nějaký teďka nálezy, to jsem vytáhnul, co jdu čistit. Tady máme řetěz, to už vím. Další věci moc nevím, tady už jsou nějaký, co jsem vyčistil. Co tam je, uvidíme, až si to odlehne, až se to vyčistí. No, takže takhle čertovka, ještě když vám to ukážu. Tak je to fakt krásně prázdný, vidíte, že voda normálně bejvá až sem, což je dobrý půl metr, možná i víc. A prošel jsem vlastně tady všechnu tu vodu, tady jsou takový, tady, tak jsou takový menší prohlubně, kde se ta voda drží, to všechno jsem prošel. Ostatní jsem jenom tak protěpkal v okrajově, pak jsem prošel vlastně celou tady tu stranu levou, až úplně tady skoro dozadu, tady u toho mostu, tak tam jsem už nebyl. Není na to čas, musím ještě očistit nálezy a za chvíli bude tma. Jsem tady vlastně už po druhý a krásně i takhle už od oka, někdy ani nemusím nahazovat, mok nevidím. Vidím, přijdu, cvaknu, čau, jdu. Je tady hodně skla rozbitýho, na to bacha, kde byste sem náhodou šli. Ale jinak to je tady úplně v pohodě. Tady krásně trošku lesíku, kde můžu mít věci. No. Sice je trošku problém to listí, ale zase když se chytne nějaký nález pod toho listí a zvedne se magnet, tak tam je krásně vidět, jak se na tom drží i ten list. Takže víte, že tam je něco chytlýho. Chytlýho. Tak jo. No, tak takhle zatím všechno. Mějte se hezky, čau.